Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu, tedy z naší série, již dříve ukončené, s názvem House Flipper, neboli Houser Filip. Vážení přátelé, já se vsadím s vámi, co chcete, že nikdo z vás už nečekal, že bych tady z tohohle toho ještě někdy nějaké video natočil, a nejste sami, protože já bych to taky nečekal. Nicméně po dlouhém váhání, protože vlastně 14. října 2021, tohleto Housera Filipa vyšlo další DLCčko s názvem tady tenhle ten Luxury Flipper, a já jsem se ho teda na jaře nebo skoro jaře roku 2023 rozhodl teda pořídit, až padlo do 50% slevy, která mimochodem na Steamu trvá tuším do 23.3., takže pokud máte zájem, můžete si to pořídit, jo, takže jsem se rozhodl, že tady z tohoto natočím ještě další dílec, jo, teďka se mi to tady otvírá, jo, můžete to vidět tady krásně, ale já to úplně nechci tady řešit. Jinak samozřejmě jsou tady nějaké achievementy u toho, jo, takže to si dneska všechno ukážeme, a potom v budoucnu může následovat ještě někdy let's play tady z tohohle toho Pets DLC, jo, House Flipper, Houser Filip, vole, zvířata, jo, a potom ještě vychází 13. dubna, takže už ani ne za měsíc, tady tenhle ten Farm Flipper, na což já jsem teda velice zvědav, nicméně to určitě zase bude drahé jak hovado, takže si to pořídím zase až někdy se zpožděním. No a potom tady můžete vidět na vrchu, tady byl ještě teaser vlastně na Housera Filipa 2, který by měl vyjít někdy ve třetím kvartálu vlastně letošního roku, jo, takže uvidíme. Dáme si tady pokračovat ve hře, já si myslím, že tady můžeme normálně v tom pokračovat, jo, a měly by tady být změny v tom, že vlastně tady jsou přidány nějaké nové věci, jako 12 vlastně nových jakoby míst, na kterých můžeme pracovat, těch lokací s jedinečnými cutscénami, 12 luxusních domů, zcela nové prostředí, interaktivní mapa regionu, což je vlastně ta čtvrť, ten Moonrise Bay, jo, potom by měl jít už teda renovace starého nábytku, jo, a vlastně přemístění a umístění dveří a oken, což mě jako velice zajímá ty okna, jo, měly by tam být kryté bazény, jak už tady vidíte, a nové zboží samozřejmě z obchodu, takže tady můžete vidět, co nás tady všecko čeká, takže já doufám, vážení přátelé, že se vám to teda bude líbit dneska, jo, tento díl, pokud ano, tak vás opravdu poprosím o to, abyste mi to dali nějakým způsobem aspoň trochu vědět, protože u minulých videí, vole, to skomíralo, ty vole, jak u důchodců, kteří jsou, vole, unavení po celodenním tahu, vole, za slevami, jo, a usínají už večer, vole, u ulice, jo, takže tak nějak to vypadalo tady na mé kanalizaci. Jinak já bych tady mohl ještě zkusit nastavit, tady jsem si teďka všimnul, že tady je vyplá tady tato vertikální synchronizace, jo, takže jo, už to nedělá ten bordel. Tak to jsem jenom chtěl tady tohleto udělat, protože to mě tady sralo, akorát, že tehdy, jak jsem to hrál naposled, tak jsem ještě neměl tak výkonný počítač. Tu se jakési, jsou tu zase Vánoce a chceme zachovat tradice, jo, tady totiž byly v tom udělané jakési updaty, ale jo, počkej, tady, Luxury Flipper, já se musím přepnout sem, to mám jakýsi lodivod, ty vole, jo, já se musím přiznat, vážení přátelé, život na vlnách. Jo, ty vole, to už jak sladký život za Kaudio tady tohleto. Já se musím přiznat, vážení přátelé, že já jsem ještě tady na tohleto to vůbec neviděl video a ani jsem to neskoušel hrát, přestože tohleto DLCčko jsem si koupil už někdy před 2 týdny zhruba, jo, ale čekal jsem tady s tímhletím na vás, jo. Čekajte, já se tady jenom přesadím na židli a trošku se tady snížím, ať tu nemusím do toho tak řvát, do toho mikrofonu, jo, protože to tady mám debilně naštelované. Ale jako sám se na to těším, sice načítání trvá trochu déle tady u toho, ale to je mi úplně jedno, ty vole. No, to už samozřejmě, že patří tvému tátovi, ty vole. Ano, už je skoro tvoje, vole. Tátovi už čouhá, vole, parte z kapsy, tak tady synáček už si tady, vole, zve tady nějaké mladé, vole, štětky tady na to. No, jsi celkem oblíbený, ale vypadá jak nějaká fetka, ty vole. No, kurde. To jsem chtěl přesně říct, ty vole, že tady je zase bordel.
Pojďte, jak vřítí. Tady tuhle tu kytku mám, vážení přátelé. Draca je na marginata, jo. Ty vole, ale jsou tady pěkné. Jsou tady pěkné dveřiska, jo. To jako zase, ty vole. Tu jsou jakési gaťata, vole, tady se... Tady se, vole, vytahoval kačer z trůby, no. Musíme najít, co musíme najít, vole, ty použijte kondomy, vole, že to tady je navlečené kurňa na flaškách od vína. Určitě, ti tak budu zachraňovat tu tvoji, vole, vyfetovanou kůži tady. Tak mi to nemůžu vysrat, ty debile. Jo, dívejte se, život na vlna. Jako to je ale pěkné, ty vole, to si s tím docela vyhráli tady. Jo, můžu přeskočit, ale podíváme se na to, je to teda první. No, tak to zase nebylo takto. Tak, rozpočet na zakázku. Jo, nemohou stěžovat, ale drží své výdaje pod kontrolou, tak samozřejmě, protože teďka přichází taková zasraná doba, vážení přátelé, že paní Pekarová Adamová, tady jsou svojí bandou fialových kokotů, vole, nás tady dostává do takové situace, že i boháči, vole, musí začít šetřit, jo, takže my tady, vážení přátelé, jdeme uklízet, jo, na což jsme už vlastně zvyklí, ale, jakoby... Než jsme začali tady tohleto hrát, jo, tak jsme neměli žádné dovednosti. Teďka už máme ty dovednosti takové vlastně, že už se nám tady to sbírá po více kusech, ten bordel, jo. Že prostě to, co jsme tady udělali za progres už kdysi, jo, jak se tady, počkej, jak se to tady zobrazuje. Tyhle ty perky, tady v tomto, myslím, že to bylo, jo, vylepšení, tak to nám vlastně zůstalo už, jo, takže... Takže takhle, tak to je taková trošku výhoda, no, jinak dívejte se, jak to tady banda jakýchsi mladých šuldů, vole, dokáže tady parádně vle zadupat, tady tenhle ten bejvak, jo, tady jsou jakési krámy, vole, na stole, to tady, vole, asi nevím na co, vole, to jakési tašky z Teska, nebo co to tady je, vole, igelitky, tak to jdeme, vole, nakrmit do jakýchsi velryb, jo, tady to jdeme vyčistit, jo, já nevím fakt, co tady, vole, porábali na tom gauči, od čeho to tady je slité, radši to nechci ani vědět. Jinak teda už konečně trošku tady tato čeština dostala, jako bych tak řekl, úroveň, jo, tady v této hře, protože jinak předtím to fakt bylo horší, vole, než Google překládač, to mi přišlo, jak by to tam překladali jakési, vole, ožralé opice, vole, nebo bezděláci, vole, před Kauflandem, co jim tam dali, vole, 20 korun, vole, na jakési čučo, jo, a přeložte nám to tady, chlapci, jo, tady s vašima znalostma a slovníkama, vole, ukradených, až si po popelnicích, vole, poslepované dohromady stránky, vole, z ruského, vole, anglického a korejského slovníku, takže nějak zhruba takhle tady předtím vypadala tady ta čeština a jak samozřejmě, když ju tady nabízeli v této lokalizaci, tak si s tím museli pohrát, jo, takže už to vypadá skutečně trochu lépe, samozřejmě pro mě je to trošku škoda, poněvadž si z toho nemůžu dělat až tak prdel, jo, i když já si můžu dělat prdel ze všeho, já si vždycky něco najdu tady na tom, ale přece jenom už nemám těch příležitostí tady tolik, ale dívejte se, kurde, na to, kolik tady muselo být lidí, kolik tady toho v lese sežrali, protože tohle to fakt vypadá, co to je otevřít, jo, dívejte se, kurde, jaké máme tady okna a lese, až to se mnou zatřese. Tak na vrchu je čisto už, takže kokpit jachty tady máme, takže jdeme uklízet ten bordel ještě tady dolů, no, takže já doufám, že se vám, vážení přátelé, tady tenhle ten díl bude teda líbit, protože zatím to vypadá jako velice pěkně, já jsem schválně čekal, až to trošku zlevní, jo, protože co tady je hlína, kurňa, na tom, nebo co to je, ty vole, jo, protože to je jako docela drahé DLCčko, jo, i ten pec DLC je docela drahá záležitost, jo, takže proto jsem čekal, až to bude trošku aspoň levnější a teď je to vlastně za polovic, takže to vychází na nějakých 7,5 euro, no tak není to málo ani tak, jo, ale je to třeba levnější než DLCčka do ETSka či ATSka, jo, takže zase to není až tak strašné, jo, teďka už jste normálně výdělečně činný člověk, jo, teďka za únor vlastně jsem měl vyrovnání daňového přiznání za loňský rok, jo, takže tam jsem získal docela dost pěkné prachy, jo, na daní, co mi vrátil, vole, tady ten náš nenažraný stát, jo, takže
Takže teďka jsem si tohle toto mohl dovolit, jo, takže jako já bych si to mohl dovolit, vole, bez jakéhosi daňového přiznání, nicméně prostě trošku se snažím taky přemýšlet, jo, a nekoupím si každou kravinu, což vlastně bych mohl navázat na to, že vlastně včera 16.3. hovno z gatí letí, jo, jsem si zakoupil vlastně už konečně, nebo objednal teda nové lega. No tady ty dveře tady jsou sice, vole, platné, vole, jak párník na horách, jo, ale jsou tady, tak dobré, jo. Zakoupil jsem si teda nové lega, jo, už tady z téhleté série letošní, nebo řady teda kreator letošní novinky, jo, takže na to se můžete těšit, poněvadž jsem včera, vole, ráno zakoupil a už večer mi přišla SMSka od DPDčka, že mi dneska budou doručovat balík, což já jsem si samozřejmě změnil do boxu, jo, protože samozřejmě přes den jsem v práci, takže bohužel tu nejsem, jo, tak Bude to muset, vole, počkat na mě v boxu, ale já si to, co to je tady, vole, za krám, vole, podržte pro zvednutí, a to tady mám nechat tady s týma, aha, dobré, už se, to jsou krásné dvířka, ty vole, to by nejedno, vole, hospodinčino srdce, vole, zaplesalo, jo, tady je bordel, ještě tady, oni si, vole, tady najdou fakt každou skulinu k tomu, kam, vole, tady hodí tady tenhle ten bordel, ty vole, my tady můžeme vyměňovat schody, to si děláte prdel, kurňa. Oh no, what have they done to my father's anger? Ježiši Kriste, zastrčil si ju do prdele, vole, buď rád, že tomu tak nebylo. Dobré, co tady mám dělat s tou kotvou, vole, renovovat. To je nová, vole, tady věc, přestaň mi do toho kecat, ty buzerante sfetovaný, ty vole, jo, renovat se nábytku, dřík příčník. No dobře, jo, takhle já to můžu, ty vole, rozebrat, kurňa, tady to, vole, oflexuju, no, to je paráda, ty vole, přestaň do toho, vole, kecat, nechceš si to tak třeba udělat sám, ty vole, no dobré, ať už je po tobě, vole, nikomu tady chybět nebudeš, ty hajzle, počkej, tady to ještě obrousím, jo, super, počkej, jak se to, jo, takhle, kféčkem se to dá otočit, bo to ještě to je dodupané, vole, ze spodu. Co se s tou barvou stalo? Furt je hezčí, vole, než tvoje zasiflená mikina, dobré. Dá se to nějak vypnout tady tyhle ty keci tohohle toho kokota? Co to tady mám dělat, vole, titanově Iroko, vole, ty vole, co to je za barvo, vole, Iroko, to jsem ještě neviděl. Namořeno a nalakováno. Jo, super. My to tady lakujeme, vole, na tomhle tom stole bez jakýchkoliv novin nebo něčeho. Tak, dřík máme. Tohle to ještě, počkej, dá se to nějak vyndat? Tady toto? Asi ne, ty vole, nasrad na to. To, co je tady, vole, v těch vnitřních částech tady tohle toho dříku, tak to nás tady nesere, vole. Ale mi řekněte, jako co s tím tady porobili ti idioti, vole, že to takhle zašlo. To, vole, strčili do záchodu, jak tam blili, nebo co, ty vole. Jako to není normální, to se na mě nezlobte, ale jako takhle zadupat tady tuhle tu, co to je, BT použito. Jo, takhle, dobré, to mě nemusí zajímat, to mi tady jenom napovídá, vole, že tady tato barva už byla jednou použita, já nevím samozřejmě, jak ta kotva vypadala, to nás tady vůbec nezajímá, jo, protože sice to natřeme úplně jinou barvou, ale pokud to bude v dobrém stavu, tak náš fotr si toho nevšimne, vole, že ta kotva byla červená a teďka je najednou hnědá, jo, ty vole, jo, takže tady toto, to je úplně v pohodě, tady hlavně, že to bude vypadat krásně a ne, jak by to, vole, někdo utopil, vole, ve zvratkách vajzlu, jo, takže to je parádní, tady toto, jo, kde to ještě mám číst, barvit, vole, tady. Namořeno a nalakováno, vole, já tady za chvilku umořím, vole, tady tohleto idiota, jo, ta ještě ze spoda, to není, kurňa. To nevím, jak se mi to mohlo stát, ty vole. Výborně. No, to bylo o fous, vole. O tvůj buzerantky, vole, fous z prdele. Dobré, nemáš zač, hlavně už drž hubu. Jo, to tady jako tak leží v této chodbě na zemi, no tak to je krása, ty vole. Takže my tady přesto budeme šlápat, vole, vytírat tady přesto. Jo, tak to je, vole, kurde. Tohle paráda, jinak mohli jste si všimnout, jo, že tady hraje nová muzička, jo, sice taková trošku,
trošku repetitivní, jo, a opakující se, co to, jo, to je zrcadlo, to nemám to. Ježiši Kriste, to je tady tato zaříganá koupelka, ty vole, ale ku podivu tady nejsou skvrny od zvratků, tak je to parádní, jo, tomuhle tomu jsme tady unikli, jo, ale samozřejmě bordel všudy přítomný. Jo, ustlat postel, ty vole, já tady tomuhle tomu Šulinovi bude ještě postel slát, ty vole. Co jsou jeho, vole, matka kurňa, nebo co? Jo, vole, kerímek mu tady ještě, vole, vytáhnu. Jo, aby tady, vole, nemusel tvrdit, že tady, vole, chlastal, vole, sodovku. Tu se jakési podprsenky, vole, použijte, to všecko to vyhodíme. Možná si to necháme, vole, pro naši starou kurňa, jo. Protože jelikož, vole, vláda tady přiškrcuje rozpočet, jo, tak potřebujeme, vole, tady sbírat, vole, aj bombardiáky po nějakých jiných lidech, poněvadž své vlastní si nemůžeme dovolit. Tak, tady je trošku koupelna zablítější, jo, už o poznání, ale i tu jsme dokázali jakž takž, vole, tady vyčistit, jo, aby to tady bylo v provozu schopném stavu. Počkej, ty schody můžu fakt vyměnit. Schody, tmavě modrá, bílá, vyměnit, prodat. Ty vole, no vypadá to jako zajímavě, ale asi nic to tady po mě nechce, tak já to nebudu toho, bo mi to ten buzerant, vole, ještě nezaplatí nakonec. Jo, takže na to seru a, vole, uklidím ještě tady tyhle ty zapařené slipy tady spod tohohle toho stolu. Jo, ještě tady tyhle ty slipy, vole, jo, to ještě jakýsi kelímoš. Jo, to je ještě další kelímoš, tak to máme všecko, vole, to tady musí zmizet, kurňa, vole, jak horké zboží, vole, z Mountfieldu, vole. Aby nás tady, vole, holubova, vole, nepřišla se seřvat, ty vole, že na co čekáš, Pepu. Výprodej v Mountfieldu totiž končí, definitivně. Jo, takže tady uklidím, vole, tam nevím, jak se tam někomu podařilo nablícet tady do téhleté skrýše, jo, ale budíš, jo, tak vyhoďte odpadky, tak co tu ještě na nás čeká, jo, kromě tady tohletoho bordelu. Jo, tady je, vole, jeden kerímek mezi tady týma číšema, vole, z ceptru, jo, krásně, takže to tady musíme uklidit, já to radši ještě postavím, jo, aby fotr nic nepoznal, ty vole, jo, tady, protože kdyby tady leželi ty číše, no, tak to je v prdeli. Tak, co tady máme dělat? Vyhoďte odpadky 98%, vole. To zase tady bude někde jedna nějaká chujovina, vole, pod jakýmsi lehátkem, nebo pod čím si to tady, kurde. Tak to tady zkusím to tu pohledat, ale jak se dívám, tak už tady nic nevidím. Dobré, jdeme tady, vole, to tady poprodávat, jo, poněvadž my jsme to tady natolik dojebali, vážení přátelé, že musíme prodat, vole, aj sporák, jo, a musíme koupit tady jakýsi sporák pistor, ty vole. Tak musíme koupit jakýsi sporák pistor, vole, to je jakýsi sporák, vole, pastor. Jo, dobré, dáme tady tmavá, jo, já fakt nevím, co jsme tady s tím dělali, kurňa, že musíme koupit nový sporák, ty vole, jo, a taky pochybuju, vole, kde tenhle buzerant, vole, sebere, vole, $1000 na to, aby to tady spravil, ty vole, zapnout světlo, dobré, zapneme ještě světlo, jak přijde fotr, aby viděl, jak to je krásně nablízkané, tak, a ještě to tam chtělo, pardon, jakousi ledničku fest, ty vole. Fes, led, malá prosklená tam byla, že jo, ty vole. Malá prosklená lednička fes. No to je sice jako opoznání menší než to, co tu bylo, ale budíš. Kokpit, jak ty dokončit zakázku. Postup už máme téměř splněn. Tak, dobré, co tady máme dělat na tomhle tom balkóně? Vyhoďte, jo, to je tady venku, vyhoďte odpadky. Tak to zase tady bude někde nějaká jedna malá chujovina. Jo, jak to tak vidím, kajsi tady pod jakýmsi lehátkem tam bude kajsi nasráno, takže to tady budu muset uklidit. No, dobré, tak tady to asi není. Jo, jinak zvuky tady zůstaly, tak je to dobré. Vyhoďte odpadky, ty vole, ale tak kde tu jsou, kurňa? Kokpit, jak ty tu už se dostám dovnitř. Počkej, kam to teďka lezu, ty vole, použít. Jo, tady můžu odfíčet, vole, do prdele. Leda tak. Dobré, jak se mám dostat, ještě mi prozrať, tam do tých zabordelných prostor, co nám to tady ukazovalo, ty vole. Tady totiž mám ještě vlézt někde. Počkej, ty vole,
Ty jsou to z toho tady vole lehce zmaten zase jak křížovce ve vlastně, tady je bordel ještě. Možná to tady blokovalo. Dobré, odevřít okno, můžeme tady chodit oknama, jo už to je ty vole. To je sice pokoj vole, ale dobré. Jo, tady je druhá chodba ještě, aha, soráč. Přemysl oráč, to jsem si nevšim ty vole. Kurde, kolik tady je tyhle ložnic. Bydlí tady sám s fotrem, no krásně vole. Senzační sírová pizza jenom pro mě, kurňa. Jo, to tady si můžu ještě užít. Můžu to tady dožrat, ty vole, ještě. To mě tady opravdu, vole, může dožrat. Tak to je jakási posilovňa, ty vole, na té lodi. No jak se tady nahrne banda těch spocených, vole, opic. Jo, tak to tady, vole, klesne ke dnu, tady tahle ta loď. Tak, super, přesunování předmětů. Tak to tady všechno vyhodím, tady tenhle ten hnus. To bychom museli vole tady k téhle té lodi vole přistavit tady velkou objemový kontejner. Tak to je jakási jakýsi gramoš, super, pizzu jsme sežrali vole, vůbec nám nevadilo, že už byla lehce vole naplesní věla. No vole, tady nám někdo vole stříknul vole jakousi tělní tekutinu kurně do tady téhle té, do tady tohohle toho kelímku. Tak ještě tomu pověsím, jo, aby tady nedostal. Nedostal vynadáno ten hajzl. Můžu to pověsit na stěnu, aha ty vole. To už nám tady napovídá, kurňa. Sice to tady, jo dobré, já mu to tady dupnu, ať si tu dělá s tím co chce. Tady si na tom zřejmě někdo vole leštil prdel nebo co. Tak co tady v téhle té posilovní. Ta je hotová, tady nestačili nic zadupat, takže to je dobré. Co tady mám ještě dělat ty vole, kokpit, jachty. Můžu si to nějak zobrazit, co tu mám ještě dělat? Si nemůžu, ty vole. To tady mohli ještě udělat jakoby nějaký výpis. A ještě tady asi nahoře něco bude, ne? Kokpit jachty taky hotov. No ale postup tady furt není. Postup tady furt není splněn. Zahrada, ty vole. No to je fakt zahrada jak hovado. Člun, tak můžu odjet, vole, nebo... No nevím, co tu s tím mám ještě více porábat. Všecko je dokončeno, žádný bordel už tu není. Pokoj, vole. Ani to nechce nic kupovat, jakože bychom tady museli něco renovovat, kokpit, jachty, no to je všecko. Všecko je to hotovo, vole, všecko jsme tady zrenovovali už pěkně. Ty ložnice též už byly hotové. Počkej, ještě se pojďme tady na tu stranu, jak tu byla ta kotva, ty vole. Obchodní dům kotva. Počkej, to možná bylo tady, ale to je jedno. Nás to nemusí nějak extra koupelna, je hotová, ložnice je taky hotová. Jo, počkej, tady pokoj, vole, rozbité zrcadlo. Aha, jsem si ne... Počkej, to není rozbité zrcadlo, vole. Je tu vidíš rozbité to, že je zrcadlo, kurňa. No, takže tak to bych... Aha! Všechny úkoly dokončeny. Aha, dobré, tak my jsme to jenom, vole, prodali a je to vyřízeno. Jo, takže super, dokončíme zakázku, ano. Uvidíme, jestli nám to ten buzerant, vole, ještě zase nějak okomentuje svojima peprnýma, vole, homosexuálníma hláškama, ale evidentně ne, jo. A jenom to tady zacvaká a jdeme do prdele, jdeme na další zakázku, ale... Vidíte to, jako je to pěkné, jo, tady tohleto DLCčko, to mě mile překvapilo, přestože zatím jsme neměli nějak možnost tady se nějak kreativně vyřádit, nicméně pokud byste měli zájem potom do budoucna, jo, tak samozřejmě můžu natočit tady z tohoto i další díly, jo, já neříkám, že by to bylo každý týden, nebo že by to nějaká pravidelná série, ale třeba až tady v tomto nějakým způsobem pokročím, jo, protože tady si můžete samozřejmě kupovat i vlastní baráky, na to bychom se, ano, přesně tak, ty vole, byl jsem rychlejší než ty šuline, tak, použít a půjdeme se podívat vlastně na prohlížeč. Na prodej. Počkej, co to je tady, vole? To je z toho Cyberpunk DLC, výzdobený dům, želvý dům, ty vole. To by byla zajímavě, kurňa. Jak ta s výhledem na oceán, no to mě až tak za vajca nechytá, to je pěkné, vole, padá sníh. Pojedeme na sáních, ty vole. Ale já si koupím ten želvý dům, ty vole, nebo počkej, kolik stojí ten padá sníh. No to taky máme, tak já si koupím oboje, to je jedno, si můžu, vole, vysrat na to. Jo, tu jakási chajda, jo, tady, když samozřejmě
Když samozřejmě už jakoby je po sněhu, teďka doufám už na dobro, jo, pro tuhle tu, ne, jakoby pro tento rok, ale dobré, zkusím si koupit želvý dům, ty vole, přejď do domu. Tak, make house jakýsi. To je ale pěkné, to se mi líbí, ty vole. To bych si potom mohl zřídit kanclík na tomhletom ostrově. Tady zaznám jakýsi hipster, vole, říká, že v mém domě musí být čisto, no tak pravidelně uklízej, vole, utírej prach, ty hajzle, a nestěžuj si tady, vole, na sociálních síťkách. Nechtěli byste se do něho přestěhovat? V zakoupeném domě stisněte S a v nabídce vyberte možnost přenést kancelář. Ty vole. Ale to je pěkné, akorát, že se nám tady neudělal se nám tady achievement. Počkej, já to vám to tady ukážu, ty vole. Tady jakýsi bordel asi v tom, protože vím, že tady byl jakýsi achievement. Čalouník, jo. To je tento, bouchnout kladivem panorama. Kupte jeden dům v Luxury DLC, ty vole. To se asi nepočítá, ty vole. Kupte jeden dům. Tak to nevím, tak to se musím potom podívat, jak se to, já se pojem na nějaký... nebo to nepatří k Luxury DLC, to patří k HGTV DLC. A to musí patřit k tomu Luxury už, ne, ty vole. No to tady předtím nebylo, tenhle ten želvý dům. A tam nebylo logo HGTV, ty vole. Dobré, já půjdu zkusit ještě... Ty vole, tu se leze do jakéhosi sklepa, kurňa. To jsem nežral tady tohleto. Ale já chci tady v tomhletom S a přenést kancelář sem. Jo, takže já si tady potom tady z tohletoho sídla vlastně udělám svůj, vole, tady domek. Jo, dívejte se, jinak točím to v 6.50, než půjdu dneska na šichtu, dneska odpolední. Jo, takže to tady pro vás točím, abyste to ještě měli za tepla, jo, poněvadž jsem byl zase trochu zklamán u toho Donkey Kong Country, máte ještě odkaz v roletě nahoře, takhle na závěr videa, jo, protože jsem teda očekával jsem teda větší úspěch, jo, protože přece jenom je to nové, neokoukané, a dříve vlastně byl o tady tyhle ty hry retro, jo, a to už je hodně retro, ty vole, z 94. roku, to ještě já jsem nebyl na světě, jo. Takže dříve byl tady o tohle toto velký zájem mezi vámi, takže mě to docela zklamalo, jo, že to tam šlo tak pomalinku, nicméně teďka to na mé kanalizaci jako celkově zkomíra, já nevím, co se děje, upřímně, jo, protože teďka nemám moc komentářů, jako zhlédnutí je fajn, jo, ale... Ale, ty komentáře a ty like jakoby docela zkomírají, nebo likey občas ani ne, ale třeba ty komentáře, jo, ta aktivita, i když se vás vyloženě na něco ptám, jestli máte o něco zájem, jo, tak mi tam nikdo nic nenapíše, jo, takže to mě trochu mrzí, jo, ale samozřejmě, ačkoliv jsem samozřejmě už několikrát uvažoval o tom, že bych... prostě to nějakým způsobem zase trošku utnul, jo, tady ty moje videa, tak mě by to asi nebavilo netočit, jo, proto, nebo respektive nebavilo by mě asi ty hry úplně tak hrát bez točení, protože já se s tím rád pochlubím, jo, co jsem si koupil nového, třeba i co se týká Lega a tak dále, takže mě by to asi nebavilo, vole, až tak, kdybych to nenatáčel, takže tak, tu jsou jakési staré suché kytky, vole, tady už, vole, 3/4 roku nikdo nebyl, ale já si zkusím ještě koupit teda tam ten, počkej, to s tím jdi tady do prdele, s těma židlíčkama, já si zkusím koupit ještě tam ten další, vole, na prodej, ale tam nebyl, vole, ten HGTV DLC logo, tady je HGTV, a co to je tady ten, no, tak aha, tak to je asi totiž v normálním ten želvý dům už je. Jo, to já nevím, samozřejmě, nehádám se, poněvadž... Aha, super. Jo, achievement odemčen bohač, já jsem to... Aha, už jsem to zakoupil, dobré, jo. Já jsem chtěl říct, že jsem to ještě nekoupil, ale už jsem to koupil, tyhle tu jachtu. Dobré, nevadí, vážení přátelé. Tady musíte se vždycky přepínat tak, že vlastně si dáte mapu tady těchto zakázek, jo, dívejte se, tady už je mapka, jo, tady je nová kapitola jakýchsi dvou tady zamilovaných parků, ty vole, Moonrise Bay, Vita, Hiroshima a Nagasaki, vole, takže já to ještě přijmu na závěr, podíváme se, jak to tady vlastně funguje, jo. K
Klienti z Moonrise Bay vám poskytnou dostatečně velký rozpočet, abyste splnili všechny jejich požadavky, ty vole. Tak to by bylo jako kurňa dobré, aby mi poskytli dost peněz na to, abych udělal to, co oni tam po mě chtějí. Jo, to by bylo fakt kurňa dobré a byl bych fakt jako štěstím bez sebe, že by se mi vajce začaly z toho otáčet, vole, opačným směrem. Tak, tady jakýsi Hiroshima Nagasaki, vole. Tak, použít výtah. Aha, počkej, ty vole. Dobře, můžu z toho nějak vystoupit, vole, nebo, aha, dobře, to se otevírá samo. Tak, otevřeme, vole, vážení přátelé, do bytů. Otevřeme tady tyhle ty prochcané, vole, bezdomovecké dveře, kurňa, s takovým tím kováním na chodbu, ty vole. Žádné bezpečnostní, vole, žádná koule, vole, žádná cylindrická vložka, hezky, vole, klíč, kurňa, a kování bez překrytí, vole, jak ve staré chalupě, ty vole. To já nemám, vole, ani na chatě, tak, vole, mrzké zabezpečení tady v tomhletom, jo, takže... Tady by se tvůrci mohli nad tím trochu zamyslet a ještě tady přidat, vole, tady výběr nějakých, vole, cylindrických vložek. Co mě zajímá, tak teda ne tady tenhle ten bordel straka, ty vole, v tomhletom pestrobarevném cirkusovém domku, ale ty vole, ale výměna tady tyhle těch oken. Jo, což jsem třeba myslel, jako že bych mohl... Že bych mohl te... Věž, ale práší se tu kurňa jak nějaké si... Z jaké si staré báby, ty vole, jak tam naklepne, ty vole, na posteli. Já jsem si totiž myslel třeba, že bych jako... Mohl ty okna třeba i vybrat. Ale jakoby i tady tohleto, to se počítá samozřejmě, jako... Výměna oken, výměna schodů, už jsme si ukázali, jak se to dá. Jo, dívejte se na to. Jako je to... Je to pěkné. Tady, vole, polezu po těchto těch... Parapete, vole, žádné lešení, na to se vyser, vole. Tady lezeme, vole, normě po parapetu. Tak, achievement odenčen Windows Update. Jo, doufám, že to vidíte, schválně jsem to nastavil tak, abyste to viděli. Jo, já tam, vole, ani nevidím, jo, ale přesto tam dosáhnu, kurňa, a akorát nevím, jak to tam mám uklidit, vole, ten strop. To bych si tady, vole, měl, vole, půjčit na to, jo, to se, no, neuklidí se to, vole. Jo, aha, ale počkej, tam se dalo koupit, tady se dalo koupit, co si tak pamatuju, lešeníčko se tu dalo koupit. Dobře, uklid tady ten bordel, vole, já vám to tady přemístím s dovolením, jo, to tady ani není kam dát, ty vole, protože tady je takový bordel, ty vole, že tady není ani kam postavit, vole, tady tenhle ten regoš. Jo, až jaké si staré, vole, pořádáče, vole, z počítačů pro každého, vole, jsme tady vyhodili, kurňa. Jinak, když už o tom mluvím, tak jsem si teda doplnil vlastně i svoji sbírku teďka počítačů pro každého, jo, takže někdy bych potom natočil, ale nevím kdy, jo, takové video, kde vlastně vám tady budu ukazovat už konečně ty moje sbírky tady všeho možného, jo, her z dětství a tak dále, prostě co tady mám, a samozřejmě bychom se podívali i do těch počítačů pro každého, Dualíka například. Může potěšit ta věc, že vlastně v těch počítačích pro každého teda už se mi podařilo dozbírat konečně ty hry Scooby-Doo, co mi chyběly, například ten svítící broukovec ještě mi chyběl a ještě jeden ten díl Strašlivý kamenný drak, myslím, jo, takže už mám všechny díly, nebo ty, no ano, díly prostě toho Scoobyho, jo, takže určitě to někdy v brzké době, vole, někdy tady natočíme, možná ještě tento měsíc, a pokud ne, tak příští. Jinak ještě abych to dokončil teda s tím legem, jo, tak vlastně už mám objednané i ty, nebo tam byly jako dárek zdarma, zase krásné dvě velikonoční sady letošní, takže proto jsem s tím otálel až doteď, jo, a jednak se můžete těšit samozřejmě na velikonoční video potom, jo, budou zase třeba dva díly, jo, z velikonočních leg, jo, takže na to se můžete těšit, jedno někdy třeba ke konci března, nebo nějak úplně na začátku dubna, poněvadž velikonoce jsou letos nějak 6., 7., 8. a tak nějak, jo, a dubna teda, zhubnu v dubnu, ale až po velikonocích, tak na to se můžete těšit, ale samozřejmě bude i 25. Lego Hall, jo, takže tam to všecko uvidíte a ten bude teda ještě během března, jo, takže...
Takže tady na tohle to se určitě můžete těšit a doufám teda, že bude to mít takový trošku už zase větší ohlas tady toto, jo, protože fakt se docela jako snažím, jo, to není, že bych tady na to vesral, ale fakt se snažím vymyslet, jo, co tady vlastně pro vás budu dělat, jo, tak já tady můžu, nehrajeme simulator zloděje, takže já tady ještě ukážu vlastně, jaké tu jsou ještě dverca, jo, protože tady přibylo, jo, dveře, samozřejmě víte se, jaké tu jsou dveře, kurňa, ale tohle to jsou konečně pořádné dveře, ty vole, celodřevěné dveře Julia s číslem 12, ty vole, první barva, tmavý křídlok, ty vole, to zní, vole, z jakési polštiny tady tohleto, chladný popel, chladný mahagon, cedr, smrk, bílé dřevo, spálený bůk, vyšeň. Druhá barva, jo, tady tímhle to můžu, čokoládový modřín, nevím, vážení přátelé, co to je křídlok, můžete mi napsat do komentáře, nevím, jestli to zase je nějaký tady, vole, ťamanský, vole, překlad, ale konečně jsme tady dali tyhle ty bezpečnostní dveře, ty vole, jo, tady z tohohle toho, to jsou špatné dveře, tam nemám lézt, jo, takže ne, oni mají vlastně barák vlastním výtahem, no budíš, jo, ale dívejte se, tohle to konečně vypadá bezpečnostně. Takže chválím tady tyhle ty vývojaře, že sem přidali konečně něco slušného. Tak dáme tady ještě další dveře. Jsou tady i nové rozměry těchto dveří, můžete si všimnout, co přidali tady vlastně i šedesátky jakoby v uvozovkách, jo, no to tady jako, ale ty jsou taky pěkné, ty vole, dvou křídle vchodové dveře vonevský, jo. Ty jsou pěkné, jako jo, to se musí posuvné tu jsou, jo, tady je tolik nových věcí, vážení přátelé, že pokud byste fakt měli ještě někdy zájem o tady tohleto luxury DLC, jak budu fakt rád, když mi dáte vědět, jo, tyhle ty jsou ty původní, ty veru, jo, vstupní dveře, dveře do koupelny Interjuka, ty vypadají jaký pěkně. Potom tady máme ještě tady tenhle ten rám, tak ten dáme taky ořech. Jo, detaily, vole, dáme bílé uchyty, dáme tady bílou klíku, ať se to tady hodí, jo, a dáme tady tyhle ty dveře do téhleté koupelně, vole, s týmahle týma průduchama, jo, aby to tady krásně mohlo, vole, dýchocat. Jo, a dívejte se, jak to tady pěkně zatím vypadá, jo, sice ty okna tady by to chtělo, vole, nějaké žaluzie, vole, o tady bych asi bydlet jako úplně nechtěl, ani ty zdi se mi příliš nelíbí, jo, vyměňte schody. Takže ještě si to ukážeme ty schody a tím už to tady završím, takže to se dělalo takhle a schody vlastně bílé dřevo vypadá pěkně a zábrat taky z bílého dřeva, vyměnit, jo, dívejte se, další schůdek úspěchu, další achievement máme, jo, chutě hostí známe, jo, takže já vážení přátelé, doufám, že jsem se trefil i do vašich chutí, jo, počkejte, si to musím refreshnout, jo, potom tady ještě, kdo je pro večírek u bazénu, další achievement, čalouník, opraveno, panorama, jo, luxus je pořád v kurzu, heslo na Wi-Fi, a tady to myslím končí, protože dále je tady už potom achievementy z toho Pets DLC, DLC teda, jo, takže tady to, a to nevím, co tady je, toto. Jo, to je taky z toho pes, bo to je jakýsi páv, ty vole, nebo co to je tady. Jo, takže vážení přátelé, já už se s váma tady pro ten díl rozloučím, pojem, ať už jsem to zase přetáhl, takže se omlouvám Dualikovi a všem, že to je dlouhé. Nicméně je to zase po dlouhé době tady taková ochutnávka něčeho nového, takže si myslím, že by to nemuselo až tak vadit. Jo, a už tady nebudu dále v tomhletom videu smradit, takže... Pokud se vám líbilo, budu opravdu moc rád za udělení lajku či komentáře, jo, a za samozřejmě za zanechávání odběru či zvonce a pochopitelně o dokoukávání videí až do jejich konce. Takže to je pro tenhle ten díl už opravdu všecko. Vy se mějte krásně, renovujte domy, skládejte básně a ahoj.